jsou opravdu tak opepření, že jsou tak divocí a dokonce i tancují, to je tak fajn, ono to dělá to vínečko, no. Ale já, protože já jsem Češka, tak já jsem na to pivo a já mám radši takový ty pomalejší ryby, taky už jsem starší, že jo. Ale protože mě bylo zima, tak jsem si tam musela trošičku poskočit, protože tahle muzika opravdu přivádí k tanci. Tak. A my máme další písničku v pořadí 17. Je to dvojce z Možek, Tesařík, Lásko, moja lásko. A zpívá kdo? Anička a ty. Věkem se jde dolů, tak jsem šla i s hlasem dolů a dneska jsem takový alt, ale mám za ten klid a obdivuji ta mladá děvčátka, speciálně z Moravy, jak mají krásné hlásky. Tak a my tady máme pod číslem 144 směs, jmenuje se Chyťte sa šohaji, tak se teda chyťte šohaji, nevím, jak to bylo myšleno. Jo, za ruce, aha, dobře, ano. Já mám dlouhý vedení, tak jste mi to vysvětlili. Tak a v této směsi uslyšíte písničku Vrata, To naše stavení, Pod našima okny, Jedna růža, dvě růže, to je ona, ano? Ano, to je, uvidíme, uslyšíte. A Prečo si mě přišel? Aha, to je trochu moravské Slovácko. Takže, kdo bude zpívat v této směsi? Úplně všichni? Jiříčku, Anička, Tereska? Úplně všichni, výborně. Takže nemusím vám pomáhat? Ne. Já budu jenom poslouchat. Ano.
No, já vám podám mikrofon, mladý pane Fešáku. Já moc děkuju. Prosím vás, teďka budou jenom tři písničky, aby jsme... No, to nevadí, tam je to blbě napsaný, samozřejmě, my to rádi zahrajeme, ale jinak. Přátelé, takže vlastně, protože ve 12 hodin začíná přímý přenos do rozhlasu, takže Dubňanka se vlastně s vámi touto směsí rozloučí. Takže ať je Dubňanka a ať je další kapela, která přijde. Že se s vámi Dubňanka rozloučí, ale vás by to určitě mrzelo, tak oni vám ještě jednu přidají. Dubňanka s kapelníkem Petrem Kadaňkou. Yeah.
patří Dubňance, se kterou zpívali Jiří Sobol, Tereza Moudrá a Anna Vybíralová. Pokud máte u sebe program, tak určitě víte, že vás za půl hodiny čeká další vystoupení, a to velkého dechového orchestru Kolín Dolních Vatliny. A protože je to opravdu velký orchestr, tak tu půl hodinku tady budou potřebovat zvukaři, technici, zkrátka je potřeba přestavit to pódium, přichystat příslušný počet židlí, a že jich je opravdu hodně u takového velkého orchestru. A tak my jsme si s Blankou říkali, že bychom tuhle pauzu, kdy se nehraje a mělo by se mluvit, tak bychom ji vyplnili takovým